72, tady ten už červeným a tady ten tlusťok s Pilling 90. Ale debile, drž hubu, drbile. Dneska jsme vám chtěli říct, neviděla to tě. Chtěla říct, že budeme slavní. Ne, že 27. slavíme výročí, jako Ne, to už jsme slavili. Já jsem si to spletl, 27. je červen, a ne srpen. Takže už jsme slavili, jo, takže už máme rok a něco. A jako rok Studio a Blaze, měsíc. jo, rok, jako Rok Studio a- Blaze, ne já nemám rok. Ale ne, Studio Blaze 28. Já vím, já nemám rok. Já vím, ty máš 11 roku. Trefil ses. No. Vidíte, je horko, 36 stupňů, zbláznilo se Česko. Jo, byla tady vichřice, dívejte. Jo, počkej, já to udělám, ty vole, ty to neumíš. Tady tadyhle spadlo bombác, když přišel pořík Počkejte. Alexových plynů. Teď jsem to otáčel, fakt. Já vám to ukážu. Asi takhle. Alexovy plyny to bohužel zvalili, tady Ne, tady tenhle. to udělala vichříce. Vidíte? Skolilo to stromeček. Coca-Cola. No, co Coca-Cola? Coca-Cola, prdel otevřít. No, dobře, tak si ho otevř. Co to viděl? Ne, to je jako Coca-Cola, to je reklama na Coca-Colu. Co? Jo, to jsem já. Like, když jsem to já. Když jsem to já. Jo, začneme natáčet Counter-Strike, 1.6. To Matuš. No já teda. Já budu točit Ace of Space, Assassin's Creed 3 a tedy. Ty vole, co děláš? A co děláš, vole? Já to nechci. A možná nás uvidíte v One Man Show, který se bude natáčet 21.7. Na Kraví hoře. na Kraví hoře. Jsou tam Teda samý 8, krávy. já nevím, jestli je to 7. nebo 8. To je jedno. Jsou tam samý krávy. 21. srpna prostě. Na Kraví hoře. Vole, tady je Matuš, jo. S Kamilem, teda s Kazmou, protože Tvojí to je holkou? můj, Holka. ne, to je můj bratranec. Proto jsem tak slavný. teplej. A celé Studio Blaze je kvůli němu slavný, teda bude. Možná. A tak dále. Facka za odměnu. Určitě. A co bychom ještě řekli? Jo, že Danda se bude natáčet, že bych chtěl Danda se načet cesta. On už natočil první díl, to už je. My přemluvíme Dandasiho, protože má velkou známost jeho videa, první z cesty kolem světa za 80 dní. Jsem nějak silná. Ty vole, teď to spadne! No tak Hej, tak to urvi už, aby to bylo zajímavější. Cože jsem v kurvi? Ne, urvi. To. Matuši! Jo, Ty vole. Fuck. Au. Ještě Budu si dát jednou. menší pauzu. Tady Matuš. Fakt to není příjemný, když vám spadne strom na nohu. Mám Jeho, zkušenosti. jeho problém. Já to děláš. A... Nekuř. Je to jenom péro, traklacík. Ale nekaz mi mobil. Samsung Galaxy S3. Mini. On má S2. Fakt? Měl jsem. A jo, vlastně. Měl jsem, teď mám Nokia. Já nemám Nokia. A co máš? Smoky. Aha. Nemám smoky. Já mám rozkráchlej mobil. Aha. Vidíte? Víte, takhle to Matuš zdemoloval, Jo, jsem silák. ale pomohl ti vítr. Vítr? Tvůj vítr? Ne, přirozený. Ty máš přirozený vítr. Jo, dobrý. Bylo nám nic. Kolik to má? Mega? 5000 Kilo. Ne, má to 93 000 kilobajtů, vidíš? Dobrý. Což je normální. Co dělá? Gogo má. Co mě čumíš? A fuck! Přestaň. Konec videa. Ne.
Dobrý. Tak, co máme, to jsme vám ještě řekli. Co jsme vám ještě řekli? Co jste nám ještě neřekli, teda my vám. No, třeba příště. Pište na všechny videa dobrý komentáře, popřípadě odběr, nejlepší like, teda nejlepší odběr, ale Česky. video like. Co? Česky. Jasně, česky. Protože nám píšou Rusové, jo, takže úplně... Nerozumím vám. Co? To říká ten Rus psal. Ano, no. Či já umím azbuku, víte? Moje mamka je z Ruska, já to umím. A... Udělej to ještě jednou. Dobrý, ruce mám v pohodě. Ty vole, co si děláš? Tak. A ještě jedna věc. Pidling je Boris, protože vyhrál, kolik jsi vyhrál v automatu? Jo, v herním automatu jsem vyhrál 800 kilo. 1800, no. A jako v herním centrum. Takže jsem si koupila nový kom, který budu mít repráky Genius. Tak, vyhrál jsem. To jsem si vystřihnul. Jako tam je takovej herní automat. A prostě... Dívejte, já posiluju. Na co? Jau, kur. To je debil. To na mě čumíš. A prostě jsem si, jako tam nikdo rok nic nevyhrál, mi řekli, tak jsem si ustřihnul repráky Genius X3. 4W, což je úplně epic. A To by bylo asi pak jsem si koupil ještě nějaký blbosti, pak jsem si koupil super epický sluchátka, který je na každý mobil, na každý tablet. KOS. Jmenují se a nic zajímavého. Počkat. Signádám. Svatoušek. Matoušek. To je jedno, tak čau.